napadnu, že manželka jede ve 2 pryč a budu s dětma, no. A jede se celý den, no tak čistě, jo. Tím budu počítat a... No to je na hovno, už držne přes těm zemi, jo. Tam už je vyhrabaná moc velká díra. Ale... Už je tam vyhrabaný velký rigol. To je v pohodě, to jako dostaneš, ale jinde musíš pak. A nebo ti prodáme Polarise. Opíráš se už rámem, no, o to. Já jsem si myslel, že si rozbil světla, jak, víš, jak si posvítil brzdovým do té meze, tak jsem si myslel, že tam je sklíčko rozbitý. Nebo jeď, ale jeď si víc vpravo, jo, aby si... Mimo ten rigol, no. A tamhle to bude mít lepší, tam je to mělký a je tam nějaký větve jsou. Takhle ne? Do toho stromu ne. No, to půjdeš na strom, to je blbě. To spíš tady, napravo.